Ask them, give it to you. What? Fuck, man, you to get it on your own. Ask them, deliver to you. Ahoj všichni, takže zdravím, že to musí ty zažarovosti. Dneska vás vítám u videa. Je to takový challenge s mým kamarádem Filipem. Zdar. A vlastně dneska budeme ochutnávat různý jídla. Vylosujeme si něco z tohle mé čepičky, nějaké číslo a máme tu 6 věcí. Čili, tohle kukuřice. Kukuřice, pak tady máme mozartový koule, kočičí žrádlo, okurky a olivy. Takže mám rád možná tak tu kukuřici. Já mám rád ty koule a okurky. Takže jdem na to. Jdem na to. Jo, takže střihneme si? Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Sakra. Takže jsem vyhrál, no, takže losuj. Ne, počkej, já losuju. Já losuju, já jsem vyhrál. Ne. Já mám šestku. To je šestka. Kočičí žrádlo. Vážně. Žrádlo. A dej to všechno, vole. Dej to ne, počkej. Přijelský blík, vole. Přines něco. Nemám kýblta. Jako really kočičí žrádlo. Tak to jsem fakt nečekal. No. To jsem nečekal, kočičí žrádlo. No, tak jdeš, vole, celý, do držky. Musím to sežrat? Jo, všechno. Dělej, vole. Já se nechce. Musíš, vole, to není. Pojď, vole, a žer! Žer! Ty jsi prase, já z toho kosu ti smrde. No, tak nic. To se nedám. Ty pičo. Fuj, tak teď Filip. No, takže dej mi to. Pět, vole, co pět? Jo. Okurky. Já jsem tam všechno špatný. Dej mi papírek ten tvůj. Já. No, on někde prdeli. No, to se rádi. Dobrý. Takže Filip má jeden bod a já mám 0 bodů. Kdybych měl okurky, tak bych to dal taky. Dobrý. Dožer to, zavři to a polož to. Teď já. Nekoukej se, vole. Prosím, trajku. Dvojka. Co dvojka? O, kukuřice. Ty jsi zmrt. Yes. Kukuric. Vidím, co je dobrý, možná to vykovat. Jo, si říkám, že chci trojku. Aj, čili by mě nevadilo. Kam běžíš? Ty krádeš železo. To nejde otevřít to. Ježící, vole. Teď na to čili, chápeš? Jo. No, teď už to dej. Aby to chtěl vidět, ne? No, dobrý. Opravdu ti nezávidím ty kočičí žrádla. Prostě tady máme čísla a ty si vždycky losujem z téhle hovadiny. To už jsem říkal. No. Dobrý, takže jedna. Jedna. Počkej. Čtyři. Takže já jsem si vylosila mozartový koule. Svině. A ty máš tady? A dobrý, ne? Yes, chili. Nemám tady tohle, hurá. Takže Filip má 2 body. Ty kráva. Dva. Jo, jak dva? Kukuřici. No, a to předtím ty žrádlo jsem nedal. Ne? Takhle? To jsi prostě... Ne, víc dej, vole. Víc. Ne. Víc. Tak to nezpítí. Chci zpak. Tak? Aspoň
tři, půl lžíce. Ne, takhle. Pak si dáš pití, to není pálivý až tak. No, já se z toho zadusím, není kyblík. No tak toto dej, no, že toto je hodně. Dobře, já se nechci udusit, dej mi kyblík. A nebudeš to plivat, nebo? Dělej. Mě to tam chvíli. Pálí? Ne. Uj, nebo blím. Jak ti to chutná, Miláne? Teď je ta horší část, vole. Mám to v sobě. Já jsi, ty se sotva zeblíš. Fuj, to smrdí, čuchni. Ne. Kurva. Nesnažím mluvit. Dej mi, vole, mám říci. Dva body. Myslím, že to kočičí žrádlo je lepší. Flip má taky dva body. Můžu do toho plivnout? Jo. Fuj, to chce pití. A musíme dávat nějaký úkol, ne? Takže si dáme kamenušky. A protože to je nerozhodně, takže dáme kamenušky. A kdo prohraje, tak musí udělat úkol. Kdo prohraje, ten druhý mu něco vymyslí nějaký. Počítej to, vole. 3, 2, 1, teď. Ty vole. Ty vole. O ne. O ne. Hej, tak lidi. Tak lidi. Je to fakt. Co si děláš? To polku. Co si děláš, prdel? Takže lidi, je to nerozhodně, je to 2-2. Takže nikdo nevyhrál, ale já doufám, že jste si tohle video užili. Pokud ano, budu hrozně moc rád za každý like, za odběr, za úplně všechno. Já tady jenom zavu ty olivě. Tak. Takže. Co bych chtěl ještě říct? Nic. Takže ještě jednou děkuji moc za zhlédnutí. Doufám, že tohle video bude aspoň trošku úspěšný. Tak, Filip už je tady. Fuj, kurve. Děkuji, že jste byli s náma. A fuj. Užívejte si a nedělejte kraviny jako my. Že jo? Takže s váma se loučí Želvoň a Filip. Dále. Čau! Yeah.